Když se řekne dračí loď, nepředstavujte si pohádkové plavidlo. I když na přídi dlouhé lodě je drak, k rozpohybování na vodní hladině potřebuje nejen 20 párů rukou, ale i kormidelníka a také bubeníka, který udává posádce tempo. Úsek řeky Malše v Českých Budějovicích nabídl v sobotu obrovskému množství diváků na břehu atraktivní podívanou. Odstartoval tady totiž už třetí ročník závodu dračích lodí. Jistě je to super, nádherné počasí, spousta lodí, spousta týmů z celé republiky. Pochopitelně fandit budu domácím, českobudějovickým. Máme tady i jeden školský tým ze základní školy Dukelská. Zatím taková první vlaštovka, ostatní školy ještě nenašly odvahu nebo dostatek sil. A já jsem přesvědčen, že tímto, že se tady pořádají tyto závody dračích lodí, se do Budějovic dostane ještě další druh sportu, sportovní aktivity. Budějovice obecně sport podporují a ty dračí lodě jsou možná trošku exotika tady pro nás, ale určitě si na ně rychle zvykneme. Organizátoři si pochvalovali i zajímavou trasu závodu. Je to tady zajímavý historický jádro města, široká řeka, pro divátky určitě atraktivní, že ty se můžou postavit tady po tom břehu a dívat se, jak tady závod probíhá. A jede se na 200 metrů, klasický závod. A potom ještě, kdo bude chtít, která posádka, tak můžou ještě jezdit na kilometr. Letošní dračí klání na vodě přineslo i novinku, a to kategorie juniorů. Díky tomu se počet posádek vyšplhal až ke 20. A že k tomu patřilo spousta organizačních starostí navíc, vůbec prý nevadilo. Jsem rád, že máme tu kategorii, protože ta se jezdí všeobecně třeba na Lipně, v Půrkarci nebo i v Třeboni, tam jsou taky dětský týmy, takže jsem rád, že se nám povedlo aspoň těch 5 týmů tady sem do těch Budějovic dostat, aby si mohli taky dětičky zazávodit. Sokolský ostrov tak hrál nejen barvami triček závodníků s nejrůznějšími názvy týmů z celého kraje, ale i věkového rozložení. A přijeli jsme soutěžit protože chceme, aby byla třeba zábava a inspirace. Sehnat 20 závodníků do týmu ovšem není vždycky lehký úkol. Bylo to poměrně dost složitý, protože děti v dnešní době jakoby moc nemají jakoby vztah k tomu sportu nebo to, takže jsme to skládali dost asi ze 3 tříd dohromady, aby jsme vůbec dali tu posádku těch 20 dětí dohromady, a bubeníka jsme si museli půjčit, protože děcka na tom budou sedět úplně dneska poprvé, jelikož jsme jakoby jediná škola, ani si to neskoušeli, takže jsme docela zvědaví, co to bude, jak to bude vypadat. Z 5 juniorských posádek nakonec získali žáci ze základní školy Dukelská 3. místo. A protože školní plány jsou rozhodně zajímavé, možná už se při dalším ročníku závodu propádlují k příčce nejvyšší. Zrovna jsme se o tom s panem ředitelem bavili, že bychom možná i uspořádali nějaký školní závody, ale záleží zase na financích asi školy a jakým způsobem bychom to zorganizovali. No. Výstavu fotografií Marie Šechtlové můžete navštívit v prostorách Krajského úřadu v Českých Budějovicích. Čekají vás poetické černobílé snímky fotografky, která byla v 60. letech minulého století špičkou v oboru. A je to výstava na téma Jižní Čechy, fotografie, které byly inspirovány poezií Jana Nohy. Máme ta byla hodně zaměřená zase výtvarně, takže ty její fotografie jsou prostě krásné. Snímky procházely výraznou úpravou v laboratoři, kde experimentoval manžel autorky, Josef Šechtl, sám známý fotograf. Takže se buď dělali sendviče, to se dali 2 negativy přes sebe, nebo se dělali simultánky, to se ze 2 negativů to většilo přes sebe na papír, nebo se dělali pérovky, to se několikrát přefotografovalo na hodně tvrdý papír, až zůstala jenom černá bílá. Pak se dělali taky basreliefy, to byly 2 posunutý negativy, pozitivní a negativní. Marie Šechtlová i její manžel patřili k rodu fotografů, jehož tradice je dlouhá 150 let a z jehož činnosti se zachoval bohatý archiv, čítající 100 000 snímků.